Takže vítám vás již u třetí části a jdem si zakopit náš taháč. Musel jsem ještě odvíct jednu zakázku. Už by to bylo moc dlouhý. Můžeme si ještě ho trošičku vylepšit. Ne, dáme si to levnější barvu, máme tu nejlevnější, takhle. Dnes se nemůžeme na chlapát. Aha, máme náš první tah. No, takže jsem rád, že jsme si ho zakoupili. Holy garáž. No, tak to je boží. A my si dnes dáme jednoho z nejslavších Italů, který existují na světě. Nás to proportlo do Česka. Je v podstatě o rok mladší než prezident Putin, který dneska slaví narozeniny. Takže je to už ještě... Počkej, to není moc. To je vlastně... Ne, opravdu. Eros Ramazzotti 28. roku 1963 žil v Itálii, nebo 61, už rozumím. Vypadá nádherně. Takže se vyspíme. Vypadá nádherně a ještě docela takový zajímavý. Ale to není to. Tak Giano Nine, klasika. A potom taky člověk, který bude takový italský Karel Gott, Mascorosi. Mascorosi. No, a potom taky ještě Umberto Tozzi. To je taky výborný. Zní to divně, ale No, to... dneska pro Ramazzotti Quanto Amore Sei. Jo, jeden z prvních romantických písní. Pojďme se chytit za ramena, to máš dobu. Tak jo. Podíváme se aspoň na nějakou zakázku. Zakázku. Jo. Dáme si naší a myslím, že na příští díl bychom si mohli dát nějakou trošičku dražší. Tak já si myslím, že bychom mohli asi za tu těch 140. A co tady naplní? Hele, já bych dal, jo, dáme tady tu. To 120.